Ve sportovní hale v Mladé Boleslavi se hrál Blanket Cup, druhý ročník memoriálu sportovního redaktora boleslavského deníku Josefa Steinera. Tohoto halového turnaje se zúčastnilo celkem 8 mužstev. O poháry a zlatavý mok bojovali domácí SKP Mladá Boleslav, Inter Letiště Praha, tým Blanket, Dolnobousovský SK, TJ Křinec, FK Středokluky, FK Neratovice, Rapid Liberec, SK Tišice a tým Rádia Jizera. SKP ale v tomto kalendářním roce připravilo mnoho dalších turnajů. Nakonec si mohli i samotní organizátoři zahrát právě na tom předvánočním za mužstvo starých gard. Jsme spokojení, podařilo se nám vlastně pro ty nejmenší kategorie dostat vlastně se sem do haly vlastně v rámci zimní přípravy, takže hlavně, že si mohli ty kluci malí zahrát a věříme, že si teďka odpočineme a připravíme se v zimní přípravě na jarní část soutěží. Se tady sami odreagujete, jak se podařilo připravit ten turnaj starých gard? Tak v první řadě termín, jo. Ten jsme předpokládali, že bychom měli mít dřív, ale bohužel na poslední chvíli teda ten termín, co jsme původně chtěli, tak vypadl a naštěstí teda bylo místo právě dneska 23., kdy vlastně jsme mohli uspořádat ten turnaj pro starší pány. V minulém roce se právě domácí staré gardě SKP příliš nedařilo a bylo z toho 6. místo. Je pravda, že letos jsme určitě posílili mladšími hráči a věřím tomu, že se nám podaří aspoň na tu bednu jít. SKP Mladá Boleslav zůstalo věrné tradici a také v roce 2012 obsadilo 6. místo. Žlutočerné dresy oblékl poprvé v Mladé Boleslavi tým Rádia Jizera. Vojto, pojďte k nám. Vojto, jak se vám dneska hrálo? No, byl to krásný turnaj, tyjo. Každý by to přál. Bylo to asi těžký ten turnaj pro vás? Bylo, tyjo. Hlavně psychicky pro mě, protože vlastně takovýhle turnaj jsem rok nehrál už. Takže... V závěru tam šlo i o nohy. No, na těchto turnajích je to trochu i to vyšperkovaný, ale se musí to. Díky. Prosím. Jizeráci se, jak již je jejich zvykem, zlepšili v závěru turnaje a po výhře 3-1 nad Středokluky obsadili 7. místo. Z celkového triumfu se radoval tým Blanket, který v lehce nervózním finále porazil Inter Letiště Praha na pokutové kopy.